这个东西我们今天要说说这个叫阿萨巴拉哈。这巴拉我就是因为我们要说这个东西，你说我们要讲多拉，你说我们要来多拉，你说我们要咖啡拉，你说我们要多拉，你说我们要米巴拉，你说这边有巴托尼亚，巴塞拉，你说别奶奶，你说圣德萨，你带来拉波斯塔，你说罗塞佩，阿莱桑德加。Thank you.
Thank you.
Thank you.
vypadá jako na rukou, ale si myslím, že protože se na ní furt šahá na tu ruku. A ona mu jí... On si na jí přisedl, nebo tam... Ale myslím, že jestli se na ní lehl, nemám to.
Zároveň byl tam všetký skupovaný kaul.